Takže čau lidi, dneska si ukážem můj účet, dám od zdola. Nejnižšího brawlera mám na 341 trofy, no. Tady mám Bonnie, Oli, Barley, Gasa, Macy, Penny, Belle, Bee, tu na ní mám skiny, pár skinů tam je. Hank, Max, Meeple, Juju, Draco, Angelo, na toho mám tam skin, Mr. P, Mo, Sam, Tick, Miko, Low, Nany, Rózu, Nitu, Jackie, na ní mám celkem hezký skiny. Pak Larry a Lovry, Poco, Karl, 8-bit, Rico, Colette, Ems, Pearl, Melody, Spike, Barry, Jessie, Bull, na toho mám taky pár skinů, Piper, Bow, El Primo, na toho mám taky 2 skiny, Dog, Buzz, Colt, Baby, Mortis, Dynamite, na toho mám taky pěkný 3 skiny, pak Stew, pak Clancy, další je Brock a tady jsou nejvyšší brawleři, na kterých mám nejvíc pohárků. Shelly to ještě málo, 782. Pak Edgar 833, Surge 894, Daryl 913, Frank 952, Lily 1028. Pro tohle videjko by to asi bylo všechno. Dejte odběr, dejte like a zatím čau.